Tak Dané, mám tady jeden, který jsem měl ještě navíc. Tady mám 1:1, nevím, tam jsem dodal. Jo, ten je v autě vlastně. Ten je v autě a tenhle ten byl 1:, tady to je napsaný, 1:6, ale ten byl trapovaný, jo. To byla Enfieldka, která byla trapovaná a předělal jsem to, dal jsem tam balún, udělal jsem 1:49. 100 piko. To tam musí být, bez toho to nejde. A dívej, jo. Analyzátor. Začneme. No tak zavostří se, ty potvoro. Hele. 1,5 MHz až 30 MHz. A pojedu, jo. Vidíš to? 50 ohmů, PSV 1. A jedem. Luxusní. Do 30 MHz. Můžeme zkusit ještě víc mega. A ještě start máme vlastně. Dáme stop, dáme 50. Jestli bude rezistovat i do 50 mega. I do 50. Přidáme. Stop, dáme 77 MHz, tak pro prdele. Tak takhle se dělají balóny. Absolutně od 1,5 MHz až po 77 MHz. Luxusní. Ta zelená to je reistance, jo? To není rezistance. Takže super. Super. Ano, piťuriťu. Zatím čau. A dej vědět, kde budeš hikat. Ať ti dám bodíka.